Takže jsme si zrovna čerstvě vrátili z předpremiéry na Alien Covenant, kde se režie ujal stejně jako předtím u prvního vetřelce i Promethea Ridley Scott. A taky jsme se konečně dostali už nějakého vetřelce. A nemusíte se bát, tady ta recenze bude čistě bez spoilerů, jo? Žádný spoilery, jenom naše dojmy z filmu. Takže když jsme šli na tenhle film do kina, tak jsem od něho očekávala hodně, protože se mi Prometheus docela líbil, čekala jsem, že tenhle film bude mít taky nějaký super námět, ale docela mě zklamal. Je teda pravda, že tam teda byla v tom filmu krásná příroda, co jsem jako v málo kterém filmu viděla, ale byl pro mě ten film docela složitý na pochopení, nebo jako na pochopení ani tak ne, ale spíš se tam hrozně všechno, já nevím, jak to řekla, prolínalo, bylo to hrozně jakoby... Bylo tam moc informací prostě naraz a pak si nevěděl prostě, jestli dřív zpracovávat ty informace z filmu, nebo prostě fucovat ten film čistě. To je můj názor taky. Prostě, no prostě u toho filmu se musí hodně přemýšlet, víš, prostě sledovat ten film, není to prostě takový ten klasický odpočinkový film, ale fakt jako u toho člověk musí hodně zapojovat mozek, aby to pobral, no. A vloženě pravda, že od půlky filmu to začalo být už takový trochu žánrově předvídatelný, začalo být to takový spíš slasher. Začátek byl docela zajímavý, moc jsem nečekal, jak se to bude vyvíjet, ale od té půlky filmu už začal být film trochu předvídatelný a byl tam i jeden námět, u kterého jsem to správně nakonec odhadnul, jo, ale to až ve spoilerové recenzi na tohle. I když ten film nechci vyloženě porovnávat s Prometheem, tak musím aspoň říct, že v Prometheovi se mi asi pravděpodobně o hodně víc líbila ta posádka, jo, byly tam pro mě docela jakoby ne vyloženě zajímavější herci, ale postavy mi přijde zajímavější. Třeba ten Jenek, který ho hrál Idris Elba, nebo ta Vickerová, kterou hrála Charlize Theron, mi přišel taky ikoničtější než prostě kterákoliv postava tady. Jediný, kdo tam hrál jako Walter, ten hrál Michael Fassbender, tak ten to zahrál jako fakt perfektně, ale z ostatních postav jako nikdo mi nepřišel moc výrazný. Za sebe teda musím říct, že mě hodně překvapila postava, kterou hrál Danny McBride a asi hlavně kvůli tomu, že jsem si myslel, že v tom filmu bude hrát nějakého kreténa, který se objeví párkrát v nějakých scénách. Řekne nějaký debilní vtipy a potom třeba vetřelec ukousne hlavu, jo, ale nakonec hrál jako docela dost významnou roli, jo, a překvapilo mě to, protože on většinou v těch filmech vždycky hraje nějakého kreténa, oplzlýho a jako řeknu, jo, dobrá castingová volba, když jsem to viděl tady, tak jsem si řekl, že tohle asi nebude ono úplně. A možná je to trochu spoiler, ale James Franco se v tom filmu moc dlouho neohřeje. Takže jak už všichni víte, v tomhle filmu se vetřelec samozřejmě objeví, jinak monstra v tomhle filmu jsou super. Mě teda mile překvapily a nejvíc celého filmu, asi jako jedna z nejlepších scének byla, jak se vetřelec vůbec jakoby narodil tady v tom filmu a posunul se na úplně jinou úroveň, takže super. Takže za sebe teda určitě řeknu, že ten film se mi teda určitě líbil víc než Prometheus, i když tam ten měl taky docela nějaký světlý chvilky svoje. Určitě bych tady ten film jako doporučil kámošům a takhle, ale kolekci bych asi nekupoval určitě. Ode mě si to jako určitě zaslouží jako slušných 7,5. Možná bych šel i na 8, kdyby se tam jako ještě vylepšilo pár věcí, ke kterým jsem měl nějaké připomínky. Ale určitě jako jo, za sebe říkám, dobrý film, jděte na to, nebudete toho litovat. Určitě bude víc lidí odcházet spokojený z kina než u toho Prometea, protože jak víme prostě, ten film měl strašně rozporuplný recenze a ten zbytečný hype, který potom nenaplnil očekávání, docela lidi zklamal. Tady Ridley Scott doručil všechno, co měl a určitě se těším i na ten třetí díl Alien Awakening, který určitě by měl dorazit tak do 2 let. Takže mise splněná, já jsem spokojený a těším se na další díl určitě. Takže ve zkratce, jaký máš teda pocit z toho filmu ty a jak bys to teda ohodnotila? No, já mám z toho pocit takové, že mě trošičku zklamal. Ten Prometheus byl takovej, že jsem u toho nemusela tolik přemýšlet. Byl takovej oddechovější, byl jednodušší na pochopení, měl originálnější námět. Tím, že vlastně tenhle ten film už byl jako vlastně skoro od konce hrozně předvídatelný, tak mě trošku zklamal a neřekla bych teda, že je lepší. A dala bych mu hodnocení, jako hrozně těžko se to hodnotí, protože oba dva filmy jakoby byly jakoby úplně jiný, bych řekla. A každý z nich měl něco do sebe, ale určitě bych dala tak 6 nebo 7 z 10, víc ne. 8 určitě ne, to jako zase tak dobrý pro mě nebyl.
Takže se k vám co nevidět vrátíme se spoilerovou recenzí, kde se to pokusíme rozebrat dopodrobna, no možná ne úplně dopodrobna, ale snažíme se to nějak dát do nějakých 5 minut čistého času. Ale určitě to bude v co nejbližší době, takže buďte připravený, blíží se to rychle. Tohle bylo prozatím všechno, tak se tím mějte. Ahoj. Čus. Kept you waiting, huh?